Já svůj sen mám i píseň svou, s ní zvítězím nad sílou zlou. Díky mocným kouzlům, co z pohádek znáš, smyš se z budoucností, i když prohrát máš. Na pohádky věřím, až je dobro zvítězí nad zlem. Na pohádky věřím, možná, že trochu naivní jsem, když dál chci snít a svůj sen mít. Sam Carmichael, Bill Anderson, Harry Bright, mám tajemství, které nesmím prozradit. Sophie, ty jsi zbouchnutá! Ne. Holky, já pozvala jsem tátu na svatbu. Kecáš, fakt jo? A kde jsi ho našla? Takže jsi ho fakt našla? To ne tak docela. Takže víte, co mi máma říkala, když jsem se na něj ptala? Že to byl jenom letní románek a že už byl dávno pryč, když zjistila, že mě čeká. A já jsem se taky nějak smířila s tím, že už z ní asi nic víc nevymáčknu. Ale našla jsem nějaký starý krámy. A našla jsem tohle. Co? To je tajný deníček, který si psala, když mě čekala. Jo, Sophie? Červenec 17. To byla noc. Nevím, jestli to chci slyšet. Já jo. Sem mě vzal na jeden ostrůvek. Jako sem na kokaini. Tančili jsme na pláži, líbali se na pláži a tečka. Co? Tečka, no takhle tomu říkali. Ukáž! Sem je ten pravý, vím to. Nic podobného jsem ještě necítila. že odjíždí domů, protože se žení. A já už ho nikdy neuvidím. Jona.
Srpen 4. To byla noc. Byl si půjčil šlund. Já ho zavezla na jeden ostrůvek. Byl. Sofie, počkej, katež! I když mám plnou hlavu sema, byl je tak nespoutaný a zábavný. Slovo dalo slovo a tečka, tečka, tečka. Najednou se tu objevil Harry, tak jsem si řekla, že mu ukážu krásný ostrov. Je taky milý a pozorný, nemohla jsem si pomoct a... Tečka, tečka, tečka! Tady jsou družičky. Jono! Vy jste krásné, Jono. A dost. Už nesmíte růst. No to jo. Jo, taky jsem se žila. To už víme. Takže kdo je tvůj otec? Jsem, Bill nebo Harry? Který z nich? Já nevím. Tak kterýho jsi pozvala? To snad ne! Vědí o tom. Co pak můžete cizímu chlapovi napsat? Prosím, přijďte na svatbu, možná jste můj táta? Budou si myslet, že je pozvala máma a podle tohohle není divu, že přijedou. Až to do nás zjistí, zabijete tak jako tak. Až to zjistí, bude už trochu pozdě. Připadá mi, že by mě kousek chyběl. A až se s tátou seznámí, všechny dílky do sebe zapadnou. Co nám přinesl díly? Pouze nesvečer. A pouze jednou. Dora, Tania a Rosie. Já čumím. To snad ne. Tomu nevěřím. Vypadáš fantasticky, jako hypízačka. Vypadám uchvatně. Ty jsou fakt pevný. Kde s ním přišla? Manžel číslo 3. Diama, jo, dynamit. Den prospat a noc pro kaly. Něco vám povím. Nikdy nevím, co se v hlavách těch mladých rodí. Chtějí velkou tradiční svatbu a se Skyrem mají s Otílkem velký plány. Někdy mám pocit, že odsud nikdy neodejdou. Jo, ale to by se ti líbilo. Já pro ní chci jen to nejlepší. Nelíbilo. Sky, pojď se seznámit s mým křovím. Já ti dám křoví. Tohle je hlavní hvězda na té zítřejší slávě. Šťastlivec. Ahoj. Vy budete Rose. Jsem. Těší mě. Nápodobně. A vy budete Tania. Tolik jsem toho o vás slyšel. Jen to špatné, doufám. A pravdivé. jsem Bright. Harry Bright. Jsem Carmichael. Jsme očekávání? Bože můj, ano. Nejste vy Donina dcera? Hned jste mi byla povědomá. Sofia? Sofia. Je to řecky. No, po jedné Sofii se jmenuju. Jedna moje prateta z Řecka se jmenovala Sofia. Mohl bych se prosím ubytovat, než se sejdeme s matkou? Jistě. Rád bych se před tím sledáním trochu civilizoval. Ne, to dám. Ano, ale pojďte tudy.
sejčkovat, ale rád bych viděl po té noční stezce svůj pokoj. Nechci nic říkat, Harry. Tvůj pokoj je tohle. Půjdeme už za Ronou? To jsem poslala já, máma o ničem neví. Pane na nebi. Byla pro mě první, poslední a pořád o vás mluví a o starých dobrých časech. A napadlo mě, že to bude super překvapení, když se na mé svatbě ukážete. Počkejte, Sophie, tohle nejde. Když jsme se viděli naposledy, říkala, že už mě nikdy nechce vidět. Ale to už je dávno. Prosím, moc to pro mě znamená. Proč? Hele, já vím, že by to mohl být problém, ale my chceme to vyřešit všechno na lodi. Dobrý nápad. Ne, dobrodružství. Harry, to ti prospěje. Víte, když jsem ty pozvánky rozesílala, byl to jen výstřel do tmy. A že jste přijeli až sem na svatbu, tak to muselo mít nějaký výjimečný důvod, například, no, vábení siren možná, ne? Ty jsi teda pěkný číslo. Celá máma. Ještě, že tě neznají mý synové. Nerozdejchalo by to. Máte syny? Ano, 2. A jednou bych je sem rád vzal. Jako jste sem brával mámu? To je Jordana? Ne. Poslouchejte, nesmí o vás vědět. Musím jít, zůstaňte tady, přísahejte, že nikomu neřeknete, že jsem vás pozvala já. Ano, slibujete? Jak je libo? Slibuju. Možná to budu litovat, ale budíš. Dobře. A můžu se zeptat, nemáte tady na ostrově mandl na kalhoty? Harry? Bill? Oh! Světě podařil, jak zavědět neví. Rozhodla jsem, že to bylo čistý. Dělat mám, když se poučím, to znám, že mý přece řečí jen sám. Stačí milostný slůvek mám. Jeden pohled, druhý Mamma mia, máte pěkně znát, páni, proč tě tak podléhám? Mamma mia, můžeš se mi smát, že tě ráda zpátky vítám. Když tě můj se zbrodil, tvůj odmluvec zahnotil. A já bláze nechala přejít. Mamma mia, teď už dobře vím, že jsem neměla tě nechat jít. Jsi měla vždycky skvělý jandre. To je snad Lejsen. Ať se mi to stalo. Chceš štípnout do no? Jen se obáváš, Billa Andersone. Ty mě asi nepoznáváš, co? Harry, to jsi ty? Já jsem se trochu změnil, ale ty koukám vůbec. Kde se to sakra berete? Co tady děláte? Já píšu cestopis. Já jsem na spontánní dovolené. Aha, Chtěl jsem ti jen říct... Ahoj. tak dobře. Co to má znamenat? Tohle je jeden ze vzácných okamžiků v životě, kdy se 3 cizinci naprosto shodnou. Cizinci? Vy se neznáte? To je obecně platná definice. Dobře, fajn. Ale kdo vám dovolil usážit se v mém kozím chlívku? Přeslechl jsem jméno. Nějaká řekyně, mluvila řecky. Je možný, že říkala, že do chlívku nesmíme. Jo, řecky. Jo, přesně tak. Nemůžete to zůstat, protože máme plno.
spontánní. Aha. A ty? Chtěl jsem vidět ostrov. Moc pro mě znamená. Dobře. Zajistím vám nějaký člun, abyste se dostali zpátky na termínu. Já loď mám, Johno. Ty máš loď? Fajn, tak se na ní vrať. Zvedněte kotvy, hned je zvedněte. Johno, rádi jsme tě viděli. Teď jen o to, aby se to nedozvěděla Sophie. No, třeba by se s tím nějak vyrovnala. Vyrovnala. Vy ji neznáte. Byl by to zásah blesku. Dono už jsou pryč. To nevím jistě. Nevím, kde teď jsou, taky nevím, proč tady jsou. A můžu se za to sama, protože jsem byla mladá, blbá a naprosto nezodpovědná soura. Páni, teď mluvíš jako tvoje matka. Ne, to nemluvím. Ale ano, mluvíš. Proboha, no spíš vy. Jo, jako zatrpklá katolička. Žiješ jako jeptiška. Kam se sakra poděla ta naše Dona? Královna všech mejdanů a nezdolná paninka rock'n'rollu. Dospěla jsem. No tak zase omládní, kočko. Kašli na ně, když nerozuměj srandě. Všechno daj za tanečný. nás uviděla, totálně vyšilila. Co to není dělo? No, už nezvládá rozumně myslet, jak šílí z té svatby. Víte, nemá ponětí, že máte být její překvapení. Zítra bude pak šťastná. Myslíš? Vzal jste mámě kytaru? Ne, jen jsem si ji půjčil. Koukni, tady to je D.Š. Jona Šeredenová a H.B. Hlavou bušil. Hlavou bušil? Tu jsem jí dal. Koupil jsem jí za 10 let v obchodu a za tričko se Sex Pistols. Tvoje máma chodila s rebelami. Seznámili jsme se na studiích v Paříži.
Už musím jít, ale zítra určitě přijďte. Určitě přijdem. Budeme tam. Slibujeme. Sky, Ty zase lítá. Prostě přijížděj a ty nejsi nějak namrzení. promiň, bloumala jsem po ostrově a ztratila jsem pojem o čase. Kam to jdeš? Na pánskou jízdu. Loučení se svobodou. Jak tomu teda někdo možná říká. Ale na to největší. Jízda začíná až začíná. Víš, jak jsem říkala, že chci najít tátu. Ale Sofie, to už jsme řešili snad 1000krát. Tam nepotřebuješ, ty už rodinu máš. Že mě nikdy neopustí. Co blázni. Celý svět si mi od základu změnila. Dobrý! Ahoj! Asi bych měl vysvětlit do ní, že jsem přišel k míru. To ne! Nemohl byste počkat chvilku, dokud v sobě nebudu mít pár panáků? To je dobrý nápad. Noc si kreslila na lodi. Bylo to dobrý, vážně. Moc dobrý. Proč se tomu nevěnuješ? Máš talent. Mám tady dost práce. A o tom nesmí vždycky síla, že povedeš se mnou hotel. Na to sama prostě nestačí. Představ si, že se tohle místo jednou nakreslil na jídelníček. Chtěl jsem se sem vrátit. Co vám bránilo? Co mě máma říkala? Nikdy se o vás nezmínila. Sofie, proč tu vlastně jsem? Kolik ti je? 20. O, promiň, omluv mě. Jo, počkejte. Proč by jim bratrka ty peníze dávala? To netuším. Tahle otázka mě provází celý život. Ale já už další tajemství nechci. A co ode mě chceš? Byle, prosím. Jste můj táta. Ano, myslím, ano. A víte, co teď přijde? Snad mi nechci říct, že máš ještě dvojče. Povedete mě zítra k oltáři. Oltáři? Ale do svatby je to mezi náma. Super. Mezi námi. Už víš, proč tu jsem? Proč mi proboha Dona nic neřekla? Jak dlouho víš, že jsem tvůj otec? Cože? Moc dlouho ne. Chceme, poslouchejte, máma vlastně neví, že to vím. Můžeme s tím počkat až po svatbě. Kdo ti říká tady táty? Nikdo. Umyl, já přeci, ale to je mezi námi. Já jsem tvůj táta! Harry! Tak už chápu, proč jsi mě tam pozvala. Chtěla jsi, aby tě k oltáři vedl tvůj otec. Neboj se, budu tam. Koukám, že máš pořád moje dudy. Jsou tu na odhánění nezvaných hostů. Na to přece dudy nepotřebuješ. Co tady děláš, Sene? Tohle byl náš sen, pamatuješ? Hotýlek na ostrově. Jo, teď je to skutečnost. Střina, neúnosná hypotéka. Všechno kolem mi padá na hlavu. Ukáž, pomůžu ti. Ne, nemusíš. Asi. Katastrofy se vystačit sama. Proč jsi mi neřekla, že se Sofie vdává? Myslím, že ti do toho nic není. Proč se chce usadit tady a vdát se tady na ostrově? Jít tebou taky řeknu, ať si je užít. Je to chytrá holka. Jo, já vím. Abys věděl, moje dcera má svou hlavu. Jo, to je vidět. To je vidět. Ale je tak mladá. Já vím. A ví vůbec, co doopravdy chce. Myslím, že tak trochu
Mám 2 dospělé děti a vím, co je to nechat je žít vlastní život. Kdyby Sophie věděla, že to zvládne sama, nemyslíš, že bych chtěla něco pro sebe nového? Tak hele, já si vystačím, i když ti to tak možná nepřijde, každý ráno děkuju Bohu za to, že nemusím od nějakého chlapa v přechodu poslouchat rady do života. Na to nejsem zvědavá. Jsem svobodná a volná. Čas odvál, ty asi nejlíp víš. Snažím se být ti blíž, ty ale spouštíš mříž. Proč skončil ten vztah náš, to je mimo mé chápání. Bylo to nádherné, bylo to tak něžné. Mohli by si popálit prstíky. Paříž mu a nás uchvátilo nás.
byl lásky čas v tom období květinových dětí. Měli jsme strach ze zdání, státí a hlavně svůj jednání. Byli jsme spoustu mladí. Naše poslední krásné léto jako nesmí. Jak se moje Slíkal svůj růž, krásné léto, vymyslá muž, milost vrchol, krásné léto, nevymůžu let. Nikde starostej, noci žalostej, krásné léto, právě milostnej. Závidíte. Sky, Co se stalo? musíš mi pomoct. Co se stalo? Lásko! Sophie! Sophie! Udělala jsem strašnou hloupost. Všichni tři mý tátové přijeli na svatbu a všichni tři mě chtějí vést k oltáři. Co? Četla jsem mámin deník a mám hned 3 adepty na tátu. Ale kde se tu sakra vzali? Já jsem ji pozvala. Myslela jsem, že toho správného hned poznám, ale nemám páru, který to je, vůbec netuším. A máma mi za to zabije. A všichni mě budou nenávidět. Počkej. Takže ty jsi je pozvala a mě si o tom nic neřekl. Protože bys mi to určitě hned rozmluvil. Zvolala jsem to. Takže proto se koná ta velká svatba, abys našla tátu. To ne. Já jsem chtěl svatbu na pevnině, ale ty si trvala na tomhle teátru, aby si spolu hrát na velkou rodinu. Chci vědět, kdo jsem a chci to vědět dřív, než se dám vstát. Ale kvůli tomu přece nepotřebuješ otce. Stačí, když najdeš sama sebe. Když ironie je, že jsem chtěl cestovat, abych se našel. Ale všeho jsem se vzdal pro tebe, protože tě miluju a chci to, co chceš ty. Ale nějak nevím. Nevíš, jestli mě Ale, miluješ? že tě miluju, ale měla jsi mi to říct dřív. Děje se něco? Ne. Sophie, co je? Se mi teď nevážíte. Ano, teď. Tě mám vést k oltáři a jak můžu, když ti to nepřinese štěstí? To už mi říkala máma a myslím, že tam je zná trochu líp než vy. Jo, já vím, taky jsem měl super svatbu, ale ne vždycky ta pohádka končí. Žili šťastně až do smrti. Ta vaše možná ne, ale teď je o mě, jasný. Miluju Sky nade všechno na světě. Cítil jste někdy před svatbou to samý? Ne. Mami! Ty ještě nejsi připravená. Pohádala jsem se si Sky. To mě mrzí. Ale neboj. Sky tě miluje. Kdo to přejde? Nedokážu si vůbec představit život bez Sky. Miluju ho nade všechno na světě. Bez něj bych to snad ani nebyla já. Páni, ty mluvíš jako nějaká dospělá žena. Takže už jsem dospělá, mami. Já vím. Promiň. Někdy mi přijde, že to všechno strašně rychle uteklo. A ta moje malá holčička už je dávno pryč. Můžeš mi připravit se na svatbu? Ráda. Začnou odchází znovu každé ráno. Na mě mává, ani se neotočí. Já ve dveřích stojím, dívám
Co? Je mi jedno, jestli jsi spala se stovkama chlapů. Jsi moje máma. A já tě mám ráda. No, Sofie, ale stovky jich zase nebyly. Ty jedna rajda. Pochopil jsem to dobře? Sofie je možná moje, ale může být i Billa nebo Harryho. Jo, přesně tak. A nedělej ze sebe ukřivděnýho, protože se za to můžeš jenom ty sám a nikdo jiný. Jo. Neměl jsi dávat mámě kopačky a jet se někam oženit s jinou ženskou. Tak to moment. Odejít jsem musel. Byl jsem zasnoubený. Ale řekl jsem Ellen, že si ji nevezmu. A vrátil jsem se. Ty ses... Proč jsi nezavolal? Protože já blázen jsem si myslel, že na mě počkáš. Ale když jsem přijel, tak mi řekli, že chodíš s někým jiným. Pak mi Ellen řekla, že jsem cool. A vzala si mě. Aby to dokázala. Mohl bych do toho prosím nechce vstoupit? Ne, ty nemusíš nic vysvětlovat. Ale ne, jen chci říct, že je krásný mít alespoň třetinu Sofie. Nikdy jsem nečekal, že budeme mít až tak velký kus dítěte. Byla si první holka, kterou jsem kdy miloval a abych pravdu řekl, tak i poslední. Alespoň budu mít záminku jezdit sem častěji. Můžeme to nechat zjistit, jestli chceš. Ale souhlasím s Harrym. Je skvělé být tě alespoň třetinovým otcem. No jasně. Třetina je i moje. To je klasika. 20 let čekáš na otce a pak máš 3 najednou. Já si snoubenci. Víte, sice nemám ponětí, který z vás je můj táta. Ale to nevadí. Konečně vím, co vážně chci. Sky, ještě se nebudeme brát. Stejně si tu svatbu nikdy nechtěl. Vím to, vypadneme z tohoto ostrova a podíváme se do světa. Jo? Já tě miluju. Jono, takže svatba se ruší. Sama teď nechápu, co se tady děje. Moment! Proč promarnit svatbu? Tak, co je Didenová? Potřebuješ někoho, kdo ti ten ostrůvek trošičku ošéfuje? Jsi snad cvok? Já přece nejsem bigamistka. Já taky ne. Jsem rozvedený chlap, který tě 21 let miluje. A od té doby, co jsem vkročil na tenhle ostrov, se ti snažím říct, miluji tě, Dono. Tak, co Dono? Je to jen na zbytek života. Já tě postrádám, teď se dám, máš mě ráda, odpovíš. Já jsem ten pravej, vždyť to víš, nezavírej, odpovíš. Já vím. Když jsem býval sám, když jsem já trošku sníval o této chvíli, vidět nás svatby nás. Už hádky nemůžeme žít, to musíme jít, my když chceme spolu mít. Tři, čtyři. Ty jsi mě podváděl, jak se nejlépe víš.
hrozně dál. Oni byli perfektní, co mám říkat. Za těch 14 dní nehorázně udělali obrovský kus práce a jsem na ně hrozně moc pyšná. Pomáhali mi každý s něčím, kdybych je tady měla vyjmenovat, tak teď mám fakt ještě hrozně dlouho. Je to moje první režie a já jsem si to neuvěřitelně užila, protože s takovým štábem se pracovalo samo. Takže chci poděkovat každému tady tomu človíčku, co stojí i tamhle za tou šálou. Každému, co tady zpíval, hrál, tancoval. Mý největší dík patří dělům, světlům a zvuku a úplně největší dík patří Ríšovi. Děkuju. Protože nám to právě teď úplně celý odsvítil bez scénáře, neměl vůbec nic, takže to zvládnou. Děkuji, Ríšo. A ještě chci poděkovat tady Doně, neboli naší úžasný Laničce. Protože ona nejen, že měla hlavní roli, tak by zvládla dělat ještě i produkci, takže děkuji, Laničko. A chci poděkovat i vám rodičům, že jste mi sem poslali takovýhle úžasný děti. Máte hrozně talentované děti, takže děkuji moc. A děkuji za příležitost si to zrežírovat. Děkujeme moc.